A dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, na YouTube taky vítám, pokračujeme s další epizodou Last of Us Remastered na druhou nejvyšší obtížnost Survivor. A jdeme tady pokračovat s Billym. Tak, žádný dropy nevidím dneska. Teda minimálně co se týče nahrávání, ale uvidíme, jak to dopadne s internetem. Už jsem trošku blízko k tomu, abych pořídil VPN. A vzal to trošku jinak. Že ten problém je očividně na straně Vodafonu. A dá se to, chci řešit VPNkou. Ready? Yes, we'll find out. Oh, man. Yeah, come on. You don't need to be looking at that. I've seen worse. All right, then. Dobře. Past this gate, it's all jaká ostrá na cvrčka. A to, kolik jí je, tak je. Hey. You guys hear that? Oh, yeah, to be sure. Kteří neznají obtížnost Survivor, tak jde o to, že nemám, bohužel, sense, to znamená, nemůže vidět za stěnou. Jo, takže... A nemám kudlu. Aspoň jednu můžu udělat, tak mi vrazím hned do chřtánu. Nevydržela. Bohužel. No to znamená, že to prostě jednoduše budu muset tady umlátit, no. Protože bez kudly to nepůjde. Pardon, omlouvám se na mikrofon. Bez kudly to nepůjde, no, v tom je výhoda dvojky. Prostě jednoduše. Že tam přeci jen tu kudlu máte, se schopni umlátit. A proč já nemám mačetu jako byly, to nevím, no ale nevadí. Nebyl close, neblázní, to bylo v pohodě. Jenom bych potřeboval další kudlu. Potřeboval bych matroš, abych mohl vyrábět. Kterýho je tady set sakramentský nedostatek na tuhle obtížnost. Zastav se na chvíli. Yeah.
jsem myslel, že tím, jak jsem minul. Tak se to zase sere, jako. Nemáme šípy, nemáme nic. Vůbec není dobrý. No, to je rychlej kill. Já se dělat, že to nešlo, než to brokovnicí tady. Ale nevadí, no, dobře. Ale tady... Aj, tady už je bude. Dobře, klikr. Jenom jeden. Na, to víš, že jsou vevnitř. Ale ty jsou normální, to jsou klikaři. Takže to je relativně v pohodě. Tak co tady, prkno. Ježiši, přívěšek, já jsem našel víc přívěšků než materiálu už v téhle hře. Kristovanoho. Na téhle obtížnosti. Nevím vůbec kam odešel. Teď jsem myslel, že jsem slyšel klikera. Jo, je tam. On je vlastně dole, že? Co přišel pojďme tady nahoru. Pardon. Tak. Ježiši. A on prostě běží za mnou a jediné, co udělá, je, že je prostě ještě víc přitáhne. To bych se z toho pojebal. Má málo matrošeno, já nemám prostě čím to umlátit. Může tady vždycky sebrat cihlu, no, očividně. Já jsem třeba nevěděl, jo, že cihlou to jde dobít takhle. Cihlou to půjde, no, s flaškou už to asi bude horší, nevím. Zkoušíme, jestli mu třeba vrazím do chřtánu místo kudly nebo tak něco. To je na hovno. Jo, jde to. Tak, teď s flaškou. Nabíj ho, ne? No.
Tak, jdem si zpátky pro ten matroš. Tady teda pozbírám ještě, co půjde. Mion, cihla, to by to šlo hned lépe. To je super, že klikerem dáš cihlou, to jsem, přiznám se, vůbec nevěděl. Takže další nový objev. Hodící se do Last of Us 2, protože tam to 100% nebude samozřejmě, že? Tam to 100% nepůjde taky. Tak, matroš, dobrý, jdeme dál. Ale kárnu nemám, co? Nemám. A jako co si budem, no? Tahle obtížnost už je zajímavá. Strome. Prostě neumře. Takový hlav. Dvě, tři hlavy do ní a stejně ne. Nevadí. Shut up. Tak, tady nic. A to je nějaká židle zničená. Tak, matroš. Tady přelezu? Nepřelezu. Takže nic jiného než jí tudy nezbývá, že? No tak to projdeme tady zprava. Jídlo. Paška hodí. Minimálně na chvilku je to vyhodí a z rovnováhy. Buď, ať už když si... Joj. Lux, to se mi líbí. Dobře. Jdem dál. Past. What about going through here? What, the doggy door? And the doggy door? Prostě jdeme vrát. Prostě Ellie tam proleze vrátkama pro psa. There's more of those clicker things inside the house. Oh shit. They ain't seen us yet. Just stay down. Careful. No, chceme je zkusit jenom obejít. Sám nejsem jistý, jestli to půjde. Ty kráso. Jsem asi vyproukoval něco, co jsem neměl. Jdem, proběhneme to jenom, co? Co si o to myslíte? Hle. Jsem rád, že tam oni fajtěj. No, to bylo dobrý. To by se pak mohl zkusit jako zvláštně na speedrun. A nějaký speedrunník rychlý, by to mohlo být glitchless, aspoň nějaká challenge v této hře, kromě obtížnosti. Pardon. Jako popadil bych s ním, ano, kdyby tam...
Drž byle. Učíhnu se nahoře. Aspoň zárodky, aspoň něco se stalo, že by tady mohl být nějaký materiál. Tabletky. Můžu vlastně? Můžu. Maximální zdraví, rychlost výroby. Rychlost, teda chvění zbraně, to mně přijde. Ideální. No jo. Co se děje? Tak to bylo rychlý. Tím se chtěl jako vyčkat na nějaký příjemný rozhovor tady. Nevyšlo to, ale šíp další. That truck sticking out of the school right there. Come on. No. There's a bunch of them up there. Try not to make a sound. Kam šel ten napravo, ten v tom modrým? Tamhle. Děkuji Eli, tím si pomohla tou flaškou teď jako znatelně. A mě střílení z luku na metr očividně nejde. Ale přece jen to aimování tady na rozdíl od té dvojky je trošičku horší, jo. Asi nechci fandit, jo, že to bude master gameplay, ale samozřejmě bude na druhý díl, ale teďko nekonavím se na to. No, můžu se na to přichytit, no, když si jako vezmu v úvahu, co za poslední hry jsem hrál. Tak se neumím dobře přichytit na ten. Pomožte, ne, kurva. Well, that was easier than I thought it'd be. They must be holed up somewhere else. Well, let's not test our luck. How do we get inside? Tak ale nakonec to tím lukem trošku prošlo, no. Ale že bych měl nějak šípů na zbyt, to se říct vůbec nedá. Jo, už jdu vysadit. Šup. Tak mazej. Nemáme moc životů, ale. Zadím, že Joel chudák půní z posledního teď na tenhle moment. Don't get killed up there. Thanks, Bill. Jsem chvilku myslel, že máme jako někam běžet, no.
Ne, dofajtit všechny pěkně, ale... Shit, you hear that? They're coming. Move it, kid. All right. We're gonna get in quick. We're gonna get the battery. We're gonna get the hell out of here. The door's locked. No. Jsem si myslel, že mě, pardon, že mě stihla, tyjo. Paní klikerka. Tim? What? Fucking empty! Guys! Bill, where to? Bill, where? Anywhere but here. You made a hall ass, come on. They've broken through. We'll sneak out the back. Down the hall. Trošku na poslední náboj. Joel, going the wrong way. Through here. Jo, já se si podívám, jestli tady něco není. Ty, magure. Uhni, prosím tě, debile. Kristova noho. Tady vzal léčítko a výborně jsem dopadl, ale nahned. Nahoru to nejde, tady něco není. Protože, ty vole, už mě sreš, ale prase. Dem. Můžu být něčemu konečně nápomocný, Bile, prosím tě. Pardon, kromě toho, že mi vždycky stopneš do cesty jenom. Ne. Tady bude blouter, že jo. No jasně no. Oni vezou nahoru. Já tady... Chtěl jsem se měnit zbraň. Tak nějak, jakoby. Nemám náboje. No tak.
Ježiš, tak kdy to vybouchne, ale jednou. To je fakt na posrání. On neumřel. Tak kurňa. Všechno na něm vypálený, normálně nezbylo mi vůbec nic, Kristo, no. Ale nevadí. Čup. Tak jdeme to. Let's go, people. All right, come on. Joel, behind you! Oh, shit! I got it! Jsi střílet? A to je skvělej, kámoš. Já nemám náboje, víš? Nemám náboje, nemám zbraň, nemám nic, nejde tady nic sebrat ze mě. A ta a... Nevím, jestli tady najednou vzali na zemi, ale mě to vůbec nevadí. 6 brokovnicových nábojů, No, jdem. Už bych rád odsač šel do prdele. Jo, to je jak u nás doma, na začátku u Joela, co? Ale tak on každý americký barák byl podobně, ale... Bill? Somebody had the same idea, they stole my shit. Well then, what the hell is plan B? You ought to be thankful you're still drawing breath. That was plan A, B, C, all the way to fucking Z. And furthermore, tell Tess that she could take Don't this job. Don't you bring Tess into this! Shove it right it has nothing to do with... Jesus. Oh, yeah, yeah. What, you know this guy or something? Frank. Who the hell's Frank? He was my partner. Tady kámoš, tady. The only idiot that would wear a shirt like that. He's got bites. Here. And he... Reckon he didn't want to turn, so he... Yeah, I guess not. Well, fuck him. Look what I found. It's got some juice in it.
That's my battery. That fucking asshole. Get out. Get out. Okay. Jeez. Batteries drain, but cells are alive. Meaning? Meaning we push it, get it started, and the alternator will recharge the battery. Is that your guess? Look, you wanted a plan B. This is as good as it gets. Dobře. Ale před chvilkou jsi říkal, že nemáš ani plán od A do Z, takže... You drive and we push. Nevím, jestli tomu úplně věřím, ale budu se snažit. Nejdřív se tady ale prolezu, kámo, sorry. Teď už... Není, díky. Já se tady prolezu, kouknu kde co. Ale heal. Součástky. Nic. Hovno, hovno. Patý soudé. Zkaz. Frankův dopis. Tak co, Franku, co nám povíš? No, byle, pochybuju, že tenhle zkaz vůbec kdy najdeš, protože jsi byl vždycky moc vyděšený náš, abys do téhle části města vydal. Ale kdyby náhodou, jo, chci, abys věděl, že jsem nenáviděl tu tvoji připosranost. Tohle zasraný město a ty tvoje názory už mi lezly krkem. Chtěl jsem od života víc a to jsi ty nikdy nepochopil. A ta pitomá baterka, o který pořád meleš, mám jí. Ale asi jsi měl pravdu. Zkusit se dostat z tohohle města mě bude stát život. Ale pořád lepší, než být další den s tebou. Hodně štěstí. Prank. A k tomu asi říkat nebudem, ne? To nebude pěkný. Dejme tomu. Billy mu je to sice kretén, ale... Nepotřebujeme ho úplně toho, ne? Dovytrýznit. No, healu moc nebylo. Ne. Radši. Jak nevyrobím vůbec nic. Skvělé. Ale aspoň to healem. Tak jdem. First. Already did it. Just keep your foot on the clutch. And when we get to I know how to pop a clutch. How the hell did you know what? I don't care. Just don't fuck it up. All right, Ellie, get ready. Now, now hit it. Hit it. Oh, kurva. Dobrý den. Jdem. Look, we just make it to the hill. Just get it over the edge. Už by se nám mohli být, ne? Do prdele. Jsou náboje. Do prdele. Ježíš, tamhle další. Jedem, jo, tak teď to doběhneme.
down, Bill? Yeah. Well, that means he's back to here too. Let's get the fuck. Go, Forrest! Profesionální driver. Ellie se trošku naučila. No a já se tady na bočku kouknu, co vlastně dneska frčí na Twitchi. V těch našich českých místech, luzích a hájích. You ain't gonna make it. Oh. Here. What's this? You'd be amazed at how many cars still got gas in them. Appreciate it. Look, Bill, about your buddy back there, that's a tough deal. And I'm, We square. No, League of Legends, Fortnite a GTA RP. Relativně ještě to vypadá na Dead by Daylight, bych mohla. A jsem přemýšlel o tom, že bych to pořídil popravdě už. Uvidíme. Teď kdo máme jasno, co hrajeme, takže... Well... Here, this make you all nostalgic? You know, that is actually before my time. That is winter, though. Well, better than nothing. Oh, I'm sure your friend will be missing this tonight. Mm-hmm. Light on the reading, but it's got some interesting photos. Now, Ellie, that ain't for kids. Whoa! How the hell would he even walk around with that thing? Get rid of that. Well, hold your horses. I want to see what all the fuss is about. Oh, why are these all stuck together? I'm just fucking with you. Bye-bye, dude. Pittsburgh, 242 mil. Jako za rohem. You know what? This isn't that bad. Why don't you try to get some sleep? Right. I'm not even tired. Well, perfect. Now what? No, co teď? No. Aspoň v tom městě. Závan civilizace z toho taky zrovna nebude, ale... Screw it. Nemáme někdo najít ty dva? Bráchy, toho staršího, mladšího. Ještě asi chvilku. Bude asi chvilku ještě trvat. Jo, tak teď crashnem. Put your seatbelt on, Ellie. Well, what about the guy? He ain't even hurt. Alone in the city, come by the feet and my hand. Oh, takovou část si pamatuju, no. Ale furt jako proti lidském bojovníku. Protivníkům je to snažší, podle mě. Protože prostě na rozdíl těch klikerů tě nedají jako one hitem, že jo? Jenom, že k tobě prostě přijdou a chytnou tě. Znatelný rozdíl to prostě, no.
Kámo, kámo, zvedej se, Joely. Tyma to má rudý oči. To nedopadne. No, tady máš, debile. Jak se do lesa volá? Jak se z lesa ozývá? Tam máš. Máme do něčeho jiného náboje ještě? Co má ten za zbraň? Revolver jenom. Nothing. You? You're gonna pay for that! Holy shit, Joel! Here we go! No, to se mi nepovedlo, že jo, ale... Tady nám bude v prdeli. No, a teď teprve najdu tu cihlu, kterou jsem chtěl. Abych mu měl co hodit o hlavu, než se k němu rozběhnu, no ale... Nevadí, nevadí. Se spraví všechno. Počkej. Není flaška, to je... Alkohol! A jinak všude pěkné gumno. Počkej. Nic. No heal, dobře. Jako chápu, že to je samozřejmě mnohem blíže realitě, než ty lehčí obtížnosti, když prostě apokalypsa, tak se neválí všude tolik zásob, jako jsme to viděli předtím, ale... Počkej, prolezem to tady. Součástky, okej. Okay. Nic. Součástky, dobrý, aspoň ty součástky, aspoň z něčeho můžu mít radost. Když jsem tady ztratil 4 náboje do brokovnice. Ale, ještě tady. Kde nic není. Tak. See if you can get it propped open with some. There's some pretty gnarly stuff in here. Ellie! Right. Okay, go! Dobře, ona. I got it. Tak, to šikovná malá. Že tady je. Oho. Seznam věcí cizáků. Boty, bunda, blablabla, čutora. Všichni se jenom snaží chytit tu kočku.
See, this could have been us. And that is a lot of people that didn't make it. I knew I should have turned the damn truck around. We lived. Barely. Come on, let's get out of here. Ale, ta dýmovnice, ne? Jo. Toho do ničeho nemám, no, prostě. Do luku jenom, výborný. A hele, mohlo by být i hůř, viď? Nemuselo by být ani do toho. Take that as a yes. Take it however you want. Well, now what? I guess this is where the assholes sleep. 33% účinnější. A zdravotní soupravy, co hodí? Počkej. Mám tady. Kládek, ukaž. Let's see what we got. Jako přiznám, že to ale se nevá, takže to jedno. Já mám si druhý pouzdro. Pak i na dlouhý zbraně, protože to přepínání je dost na hovno. Ale mapa. Jasně. Embažír? Je divný, ne, když myslím. Zaprvé asi dojdem, to mi nelíbí ta varianta, no ale to je nám nic jiného nezbývá. Tak, co tady? All right. Here's the bridge. That's our way out of here. Hey, Ellie, slow down. Wait for me. What? Right here. How about you let me go first? Ještě, ne? Co není. Malá ona. Kurva. Není, tak jo. Ale kytka. Počkej, nemůžu už nějaký další vylepšení? Rychlost léčení, rychlost... asi pošetřím asi na to kudlu potom. I'm whistling. Oh, good. Something else you can drive me crazy with. No já pískám. I bet Elliot like that. No a hledáme komiksy, tady začne Elina obsese komiksovými postavičkami. Neřekl bych, že třeba zrovna to přímo tohle dílce tady. What happens when the food runs out? Co se stane, když dojde jídlo? O, je to blbý. Co si o tom budeme povědat? No. Ellie, get down. You hit nothing. I'm about to hit you. Wow. Yeah, you're really good. Well, if you want some lessons, you know, more than welcome to help you out. Joel. Yeah, whatever. Thank you. So what's that, Joel? Where the hell are those guys? They're supposed to be here. Well, they're on the highway shift. Wouldn't be surprised if they cut another batch of tourists. Fuck it, gold mine, lucky bastard. See if there's anything you can forage while we're doing this. Třeba vylez tady zprava už. Hm.
No nic. Ne, špatně, já nešikovný jsem. Čekaj, tady rychle to vezmu doprava. What was that? Oh no. Ellie, get down. When did you learn to shoot? Man, screw you. No, ale mě takhle třeba netrefil. Takže nevím, jestli... No jako já už tak špatný střelec teda. Oh my god. Oh yeah. Tak to právě nedopadlo ani růžovejc, no. Bože. No, dobré. To dopadlo dobře, ne? Co si o tom myslíte? To je flaška. Nic moc dalšího zajímavého. Tam ten nám dal nějaký náboj teda. Ale myslím si, že to bylo jasně, to bylo do dlouhý zbraně. Já tady uvidím teď, jak se bude dařit s lukem. Aktuálně. To je. Skočím tady, ne? Tady hore. Tady další nějaký. We'll get there. Well, this is what most zones look like. This place has been abandoned for a while now. Zemřete dřív než vyhrabíme. To je hezký, no. Slyším lovce. Keep it down while we're going through this area. We're up all night chasing a spear. Yeah, you were a part of that? I heard about this. Yeah, if one chick, you just do not give up. Anyone with so much fucking energy. It took a couple minutes to snuff everyone else, and fucking 5 hours to hunt her out there. Jesus. Sometimes you gotta earn your keep, right? Yeah, I guess. You're about to give up, and she started shooting at her. It's stupid. She could have got away. I had two other guys keep her busy. I took out my rifle. Lined up a little head in the crosshairs. Pow! That was that. Damn. Well, maybe you should have kept it. You know, made it one of us. No, no way. Oh! Oh! Fuck! Fuck! Oh. Dele. That'll do. Hodná Ellie. Vyzásobila. Close.
A tam zkouším nějaký vzít lukem. Tak nějak. Snad. Ale. Dálka. What the fuck? Ah, co se stalo? No, baseballka. Wow. Rád si nabídnu basebolovou pálku. Víte hovno, kde jsem. Tak se netvařte, že jo. Já už jsem myslel, že leží. Já jsem tady otočil jako debil, jestli tam nejde další a... Ellie. Je dobrý, že ti za NPCčky ani nevidějí. Přemýšlíme se, ještě můžu jít o to? Kolik tady ještě taky je? To mě zajímalo. A můžu nahoru? Jo, můžu. Tam už jsem, pardon, přesouvám se. Tak, ty seš minus ruka. Oho, debil. Ty vole. Já nevím, jak prostě ty postavičky, vole, tady tenhle, tenhle,
Proč jeden umře na hned, jakože fakt. A prostě druhý ne, jako brokovnicí. Nemá žádný armor, nemá nic, ale je to jinak. Thank you. Hello. Dobrou noc, pane. Tak dorekám. Já jsem vás slyšel, jak se o tom bavíte, ale hovno tady vidím. Nahoře. Budete kucí. Nahoře. Jo, brokovnice tam. Já nevím, jestli půjde, půjde dolů teď? Na hovno. Já myslím, jako o mě teď věděl, ale očekal bych, že jo, když tady střílím brokovnicí 106, ale... To je zvláštní. Uhni. Umřeš už? Nevím, kolik jich potřebuješ. Ty vole, když jsi nebyl, vole. Zvláštní. Já jsem stál tady. Vylezu sem a on stojí za mnou, když tady nebyl předtím. Neumím si tohle jako přebrat ideálně, ale hele, na konci se skončil. No tak tohle byla spíš náhoda. Comic I've been reading. It's what the hero says after a big battle. Endure and survive. Yeah. Okay. Tak. Jdem tady něco zajímavého. Někde. Prd. Prd. Ničivoš. Láhev, nechci. Zásoby nula. Look at all these books. I wish I had more room in my backpack. Oh, so you're a reader, huh? Well, I'm not running away from hunters and infected. Yeah, I read all the time. Já bych čekal, že tady bude nějaký návod, ne? Zase nějaký vylepšení nebo tak, ale... Vyžaduje kompletní kudlu, no. Můžu zase... Takže kudli očividně přestat používat a mít je jako klíč, no. To je skvělý.
Ne, že bych už na tohle, už tak jako nebylo dost málo, no. Co si budem? Tady nic není, nikde nic není. To je možná jakoby až nezábavný, jako vůbec ten svět prozkoumávat na tuhle obtížnost, protože víš, že prostě to má smysl jenom projít, protože tady se nikde nic nevejdeš. Opravdě většinu teď jako nábojů a lékáren mi dala teď na Ellie, no tak. Jak tady nikde nic není. Zní jako vesmírná loď, když píská. Tak to je zvláštní, ale nebuď ti obrátelý, nebudu ti to brát, ale názor, haleď. Hore, jdeme hore. A to je cesta ven. Jako jasně, mohl bych to necivilizovaně vzít tady na modrou bedničku, ale že bych to dělal, než jsou to schody. And the people that rose up, they're the ones we've been fighting here? That'd be my bet. Tak s tím se nedá asi nic moc vymýšlet, no už. Zásoby nula. Progres malý, ale aspoň nějaký, no dobře, tak ne. Hop. Watch yourself on these drops. Co to je tady? Prášky, jo, bordelu. To je zvláštní. Můžu vyrobit dýmovnici, no. Tak to je jediné, co můžu udělat, no. Ale hraje mozu karet. Ahoj Tibore, kamaráde. Jak pak se máme? Hra, který rozumím, no já jsem si... Protože já se hrozně těším na dvojku po delší době. Protože chci hrát trošku jinak. Chci tam fakt jako vytvořit v uvozovkách, vytvořit tu vlastní obtížnost. Bude tam to jde, že si nastavíš podle sebe, takže si chci nastavit nejtěžší. Ale zároveň s dostatkem surovin, abych si to jakoby užil. Jo, když to řeknu takhle blbě. A... Tak jsem si řekl, že by nebylo špatný předtím natočit na YouTube i Last of Us 1, no, i když jsem to dohrál už tolikrát, že to, ale nedohrál jsem to na nějakou extra vysokou obtížnost, tak to, víš jak. Jako já určitě se ještě vrátím samozřejmě k soulsovkám, no, ale musí si člověk od toho odpočinout, víš, tak je ono. Hrát furt to samý, 200 hodin v kuse vlastně de facto. Jdete na trojku, je to dobrý? Stojí za to? Já přemýšlím právě, že bych ve stavě koupil Hitmana 1 Gold. Trošku bych to pohrál a... A pak další díly, protože dvojku mám z PS Pluska. Takže... To by bylo vyřešený případně a... No ono je to teď de facto trošku jedno, jako jo, co hraju, protože stejně sem nikdo teď nechodí. Vlastně za poslední dva dny streamu jsi jediný návštěvník. Rozjedeme to dnes v noci, obsadíme východní kontrolní stanoviště, nějaký další zásoby jsem ukryl u těch honosných bytů. No to nasere vždycky tohle. Taky už se mi to s nějakou jinou hrou stalo, jako a... Kde? Až tamhle jo, dobře no. Taky už se mi to párkrát stalo no a nasralo to. Absolution, to je starší už ne trošku.
No vidíš, to už má nějaký roček. A co ty, že ještě nespíš, šefe? Tady ve 11:45 procházíš prýmy. No Eli, skoč na to. A ty hraješ teďko, no vidíš. Jak říkám, no taky snad, jako mi to připadalo zajímavý, takže nebudu říkat, že kecal bych, kdybych se jako nechystal. Jednou. Jako jak jsem přestal streamovat teďkon Elden Ring, tak se extrémně zpomalil růst, všechno. Ale proč jsem? Jdem na druhou stranu, Eli. No. Dík. Zpomalil růst, méně návštěvníků, všechno, no. A to jsem přešel na chvíli jenom na Sekiro, na dva dny. Takže budu muset vybrat nějakou hru, no, co bude zábavná, jako na koukání, víš. No tak, hele, teď je otázka, kdy jsi ho hrál prvně, no, já jsem prvně hrál Last of Us ještě na PS3. Jako originál, někde mi tady leží dokonce. To, ani tu neremasterovanou verzi, jakoby. Ale ona má hodně takový příjemný humor, že jo, jakoby sarkastický. Je to člověku sympatický. To si budem. Tabletky, nebyl tady si pamatuju někde? Nebyl tady nějaký safe někde, kurňa? Jo, no, vyžaduje kombinaci, kterou mám, nemám. Jako kvůli ní, jo? Kvůli Eli. Hele. Ne, co děláš? Polož to. A ve dvojce už se ti nelíbila, jo? Come on up. Pardon? No. Oh shit. Get down. Oh, tyč. Hodí. Samozřejmě, dejme tomu, že dokázala ve dvojce pár chlapců zklamat z určitých důvodů. No když já hraju na toho Survivora, víš, a je fakt nedostatek všeho. Jo, prostě takhle vypadají moje zásoby. Jo, a kraftění asi takhle. Je fakt málo všeho, no, na tu Survivor obtížnost. No a právě jakoby ve dvojce, víš, to chci nastavit. Tu nejtěžší obtížnost, ale aby bylo dostatek materiálu, protože to mi přijde velice zábavný potom.
Budeš mě poslouchat, jak mi to jde, děkuju kamaráde. No ať tobě jde, Hitman, tě baví. Na to bych se podíval, no, kdyby někdo jako teď streamoval česky. Takže docela i se přiznám, no. Já to pořídím, až to bude nějaký pěkný pořádný slevě. Protože jakoby není to pro mě hra, kterou bych úplně nutně víš, jakoby nahned chtěl. Ale je dobrá. Je ve slevě teďko, na PS Store. Je otázka za kolik, no, já si vždycky říkám, já si vždycky jako poměřu, víš, jako... Tak to kouknu. Já tam chci koupit určitě to. Little Nightmares, protože je za 122 Kč, když máš plusko. A ještě Ace Combat 7, protože Ace Combat 7 by mohl být na jeden delší stream, 11 hodinek, ale to Nightmares je asi 10 hodinek se všema DLCčkama, takže to mi přijde jako silně OK, že to bude fíš fakt jako na jeden stream pěkně na klídeček a na YouTube pár videí zase, protože jsem jako fakt si říkal, že to tam musím začít hrávat, protože třeba Elden Ring mi přines hodně lidí z YouTube, takže když už hraju nahrávat a natáčet to a nahrávat potom na YouTube, byť poslední problém. Tak. A to přivedlo nějakého človíčka, no ale problém je, že samozřejmě k Elden Ringu mám tak nějak jako mnohem víc co říct, než třeba zrovna Class of Us. Do prdele. A jo, to chápu, no. Tak tam šlo o to, víš co, že to bylo ve obrovském hypeu, tak jako to chtěli využít tak nějak všichni streameři, když to řeknu takhle. Mě to určitě jako lidi přineslo, jako, ale většinu těch lidí, co tady mám na streamu, tak mi přivedlo. Přivedl Elden Ring, takže... A mě soucovky baví, no, takže tam ten návrat k tomu určitě bude. To je jenom teďkon, že... To je jenom teďkon, že už jsem měl 200 hodin za sebou a měl jsem připravený nádherný run na no damage. Pomám se, teď si nalil pití. Na no damage a vyšel patch a úplně mi ho skurvil, takže to je zase strávit pár hodin na to postavit ten run znova a o to si, ne že se mi nechce, jenom si o to musím nějak chvilku pauzu, protože to bylo 200 hodin de facto odstreamovaných v kuse. Jo, nesmíš, žádná forma damage není přijatelná, jediná, která je, tak je to kvůli mechanice, jo. A to je, v některých lokacích je možný dostat damage od lávy, jo, nebo od takových věcí, nebo od rotu, nebo od poisonu, ale to nesmí to způsobit to, že ti to dá nepřítel. Jo, on je no hit a no damage run, a to se odlišuje, že no damage můžeš si způsobit jakýkoliv damage sám sobě a jo, což ti lezdy nahodí třeba nějaký jako bufíky. Jo, když máš no damage, tak nesmíš ani tohle. No a už jsem tam měl docela dobře rozjetý, měl jsem to naučený, najetý a bohužel. Bohužel. Vyšel péč a ten mi to zesral. A tak tady by to na určitý jako obtížnosti šlo taky, jo. A kurva, kdo mě skoro viděl? Kde je kurva?
No, v Last of Us tam je problém, že když co, to nikdo nesleduje, já se dám tak jenom. Ty vole, tak tohle je Dodge, vole. Tohle je ten Dodge tady, skvělej. Jdi, uhni. Uhni. Jo, přesně tak, no. Ono je ještě ta těžší, ta Grounded. To je ta nejhorší, jakoby. Ale na to už jsem neměl chuť, protože tam už jakoby... Tady je problém v tom, že máš tak málo věcí. Jo, a já nechci úplně steltovat. Jo. Protože já právě jsem si to jako jenom... Já natáčím jedničku fakt jenom kvůli tomu, abych měl oba dva díly na YouTube. Protože já bych radši hrál dvojku, nastavil si tu obtížnost. A hrál to trošku jako... Nebíčovina, ty vole, to je kráva debilní, vole. Já to nesnáším, tu hru, ty vole. A ti prostě vleze do cesty, ty vole, takže nemůžeš nic, ano. To je píčovina, kurva. Co dělá hlavě, počítat si náboje? No, jo. Tím způsobem, ano. Ale víš co, ono, ani i tak ti to nevíde. Jo, ani tak toho nemáš dostatek. A... Jo, tak hlavně má kolizi, že jo, s tebou. Což je prostě na hovno. Jo, a takhle prostě to ne, takhle právě, protože já si tu dvojku chci zahrát na takzvaný aggressive gameplay. Jo, což prostě bohužel tady neuděláš, jo, protože ten aggressive gameplay zároveň obsahuje to, že potřebuješ trošičku víc. Potřebuješ, aby oni měli trošku víc životů. Jo. Ale zároveň tady máš všeho hovno vlastně, jako máš totální dostatek všeho, že? Jo, takže to takový jako to... Nejde udělat to, co jsem chtěl jakoby udělat, no. A jako fakt to hraju tu jedničku, protože já jsem ji hrál hrozně mockrát na jako už předtím. Takže já to de facto hraju zejména kvůli tomu důvodu, že... Abych měl oba dva díly prostě jednoduše s příběhem, víš, na YouTube. A jako mě to baví, jako jo, ta hra je furt super, jo, ale jak říkám, radši bych. Radši bych rovnou dvojku. No ono tam si to ještě můžeš nastavit, že hlavně. No tam jedna věc je, jakou si vybereš a pak máš ještě jakoby, že si můžeš udělat obtížnost. Jasně, no. Jasně, chápu. Jo, a že fakt ta... Oni pak přidali ještě další, jako, v nějakých pečích. Než byla ta nejtěžší. Co se pamatuju. A dali tu volbu, že si fakt můžeš udělat, no. Mně se třeba líbí, jako, hrozně se mi líbí vyřešená obtížnost Ghost of Tsushima. Popravdě, já jsem teďkom koukal, že bych to koupil na PS5. Protože mám PS4 verzi a PS5 peč stojí nějakých 8 kill. A což koupíš bazarovku, jo, PS5, takže na co, jo, prodám PS4, koupím 5 bazarovku, jo, a no na Lidl, mně se líbí na Lidl, jak je udělaná prostě,
Jo, že to není, že na tu lítlo obtížnost, technicky na nejtěžší. To není jako jenom o tom, že jenom ty jdeš na one hit dolů, nebo na dvě rány, že jo? Jde o to, jaký teda nemá. Ale i oni, jo, že prostě se to najednou posune prostě do tý, já nevím, jak to nazvat, snahy nějaký realičnosti, no. Že jsou jakoby agresivnější, rychlejší, jo, a silnější vlastně taky, ale ty taky de facto. To mi přijde jako myšlenkově super. Jo, a tam bych se pak rád zkusil vymyslet nějaký challenge, no. No ono taky otázku, já fakt nevím. Jak to jako, jak jako co se týče obtížnosti. Jo, jestli třeba ten PS5-kový patch nedal něco na, jako jinak, víš. Pak netuším, jo, protože já jsem to fakt jako dohrál na čtyřkách. A je možný, že třeba v pětce zase s tím něco dělali, jo. Pětkovým peči, nevím. Uhni, prosím tě, běž do prdele. Někam. Vůbec nemám tušení. Jasnačka, pane, jasnačka. Užij si to hlavně. A děkuju, že jsi přišel každopádně, Niku. Let's see where this goes. Tak. No část by se měli za sebou. No, kam teď lezu, když já se musím skočit, ne? No, jasně. Kdyby si hrál šejky, děkuju. A s tím vytáhnem to nejpámo, stabilně běž. No kurva. Proč vždycky v každý hře to dopadne takhle nějak pojebaně? Jak já nemám v žádných hrách rád prostě levely, který se pohybujou takhle pod vodou, to je tak, nesnáším to. Kurva. A tenhle ten defekt vznikl prostě v jedné podvodní lokaci ve World of Warcraft. Ashara? Myslím, že to byla Ashara. Kdyby pak člověk dostal mořskýho koníka jako mounta, ale... Myslíš, kde seš v Německu? Jako chtěl jsem se zeptat, co tam děláš, no ale hraješ Hitmana, takže... Takže až tak moc variant, co si tam měl dělat, není.
Jo, mě asi ani nevadí, jako. Protože... Já pak tu hru hraju tak nějak, že vždycky jsem se třeba v Hitmanovi snažil. Jako... Zabíš agenty CIA. Ne, to je tato kretenská lokace. Jaj, fuck. Tyve, tady mě bude hodně ten kreten vlastně. Debilní. No jasně. Že já potřebuji zapnout, že jo, elektřinu. Není tady ten bloater jeden taky? Tyhle, já nemám nic, ale mě víš co. Mám 5 nábojů, tyhle. Všeho málo, kamaráde, všeho málo. Já musím zapnout ten generátor, že jo, dole. Jasně, abych mohl otevřít tyhle dveře debilní. Musím potáhat generátor. Je to tak, ne? Generátor nebo? Kartu, kurva! A karta padá z toho jednoho, že jo, mutantíka. Ježíš. Na kokot. Kudli nemám, nic nemám, to je hrozný. Compound? To je směs. Jo, když bys řekl, že... Máš třeba směs, já nevím, na bombu, nebo tak něco. Jo, součást, směs do nějaký jako, směs myšleno ve smyslu součástky, nebo tak nějak něco. Jo, tak takhle, v tomhle smyslu. Tak v tomhle smyslu je to prohledej pevnost. Jo, prostě angličtina, no. Prohledej pevnost a najdi agenty Ica. Dobrý. Prostě angličtina, můžeš mít moc výrazů. Jeden výraz na víc věcí. Co pane, není to co? Vstane, restart. Já vždycky říkám, že hru musíš hrát dokola tolikrát. A restartovat tolikrát, pokud ti to potřeba, než to znáš totálně nazpaměť prostě a mohl by si snad timovat úplně pohyb každýho prostě nepřítele. Takhle jsem měl právě natvičený ten no damage run, víš, v Elden Ringu. A patch mi ho trošičku změnil, ale jak mu to půjde dát, jenom jsem si o toho potřeba prostě odpočnout. Ty vole. Už se slyším všude mrzáčky. No jasně, bloater kurva.
Jo, klikera, toho bloutera. Všechno jsem slyšel jistě, ale problém je, že na tohle množství nemám prostě čím je umlátit. Nemám ani zbraň ruční, jako nemyslím flintu, ale nemám nic. A ono to dropuje z toho bloutera, že jo, ta karta. Nemůžu, já potřebuji z bloutera kartu. Přístupovku. Takže ho jakoby potřebuji zabít, no, jenom... Je na hovno ta varianta, že nemám moc s čím, tyma. Jakože... Já se tady pobiju, že jo, ty malý zombáky, jo, ale nepobiju jeho. Nebudu mít ani náboje na to, abych tady odprásk případně střílel do těch. Do těch barelů. A jak víme, jako házet do bloutera mu cihly do ksichtu nefunguje moc, no. Nebo já nevím, jestli se tady taky jmenuje Blouter, no. Ty vole. Ve dvojce je to Blouter, no. No a je potřebu umlátit. Já potřebuji umlátit zombíka a na něj mít náboje prostě, no. To je horší, že tady není jako ve dvojce do oči, že jo? Tady prostě můžeš jako dát blok. Ale to je prostě... Znatelně malému množství útoků, no. Ty vole, tak ale... Prostě jak, ty vole? Není tou cihlou, ale nemlátí. Retén, vem to do ruky, no. A tady ani není dostatek cihel, abych ti umlátil. Tady je to prostě na hovno. Ještě ani nedám zombáka dvouma zásahama z brokovnice. Chápu, že byl dál, no. Jaj. No to musím nějak vymyslet, protože si nejsem jako... ...kopen uvědomit, jak to tady... To bude hodně zajímavě riskantní, ale... Všechno stojí za to zkoušet.
damn it. Jako oni ty klikeři jsou slyšet, ale nejsou tady. To je na tomto zvláštní. Že jsou slyšet, ale jsou někde za vratama. Ty vole, tak ale já jsem tě trefil do píče první. Kokotinou vole, debilní hro. Tak jdi do hajzlu už vole. Pardon, zanervoval, už mě to nasralo teď. Ne. Já nevím, kolik jich tady je, kdybych aspoň... Minimálně 4 teda, no. Tak uvidíme, jestli zabiju 4, jestli pak někdo vyběhne pátej debil. Jsou 3. Čtyři. Tak a teď mám čas na blue teda. To vypadá. Wow. Tak, dostal 2 palice z pušky. Dva pěkné zásahy z brokovnice zatím. Pěkné zásahy z brokovnice. Čtyři zásahy z brokovnice. A tím jsem skončil. Tím mě to všechno dojde. Tak jako by pořád neumřel a už nám čím po něm útočit. Mám jeden šíp. No, tak to jo. Kde je? Ale můžu udělat za molotova, tak uvidíme, když mám hodit molotova.
Ty vole, furt nechcíp. To není normální. Já už nám čím budeme točit prostě na jednoduše, ale... Ne, nemám co vyrobit. Dýmovnici, no, jsem si vyrobil. Cihly po něm můžu házet dokola. Se podíváme, jestli nikde nemůžu něco sebrat, no ale... Kromě cihel teda, každopádně. Jak už mám dost, celkem. Ach jo. Docela blbý, no. Jaj. Jo, kamaráda, tak já ho nepotřebuji zabít, ta karta tady je. Tak to jo. Tak to jsem dobrý debil. Třeba vyběhnu nahoru doleva a 4 zombíky. Pobiju. Kartu. Takže musím zabít ty 4 zombíky, než se půjdu jako protáhnout kolem toho bloutera. Mě nechaj dobře projít. Tak teď tady máme trošku učenlivou hodinku. Takže všichni, kdo koukáte na YouTube, doufám, že jste z toho něco uchopili. Budou už tady 4 zombáci a bloater. Já se to pokusím nastartovat dřív než... Než mi najdou kreténi. Co teď se děje? Zase. Ty kráso. Co to bylo? Bylo trošku jebnutý, no. Trošku bugnutý.
Tak. Te 4 zombáky. Když ta hra neměla žádný dodge, tak seš prostě v hajzlu, ale. To je právě proto mě nebaví zombáci fightit, no ty vole. Tady v té jedničce vůbec. Protože prostě to ne, jako nemáš tam žádný takový. Já nevím jak to nazvat, skill check prostě. Skillcheck prostě. Když to fightíš, tak seš prostě v homnech. Protože jich prostě přijde 50, takže to nemůžeš to reálně pobít. No, já mě se to povede, protože by to mi to duše nedovolilo. Tak, tady vylezli na schodech hned on. Jo, tak teď jsou úplně jinak. Třetí. Nech mě, vole. Tak ale do prdele dí, vole, máš za sebou toho kripla. Kde je ten blouter teď skurvený? Jo, můžu si udělat lékárnu, jsem venku. Takže jsem venku pro YouTube, končí video, který jsem protáhl z hodiny na dvě omylem nějakým způsobem. A